Ahoj, já jsem Honza Noutný z FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Freshman z FNX a Dativery. A dnešní díl Kafemlinku budeme mít s Vaškem Strnadem, který pracuje ve společnosti Operátor ICT, což je akciovka vlastně na městem Praha a vlastně stojí za projektem Lítečka. Tak. A co je nejdůležitější, Operátor ICT používá Flexibee. Tak pojďme na to. Tak jo, tak Vašku, představ se nám. Tak já se jmenuji Václav Strnad, jsem člen představenstva a ředitel vývoje software v městské společnosti Operátor ICT, která je známá především tím, že vyvinula a spravuje dopravní kartu Lítačka. Tak a o té Lítačce bychom se chtěli dneska bavit. Mm-hmm. Tak možná, jestli bys nám neřekl ze začátku, z čeho se ta Lítačka skládá, co tam je za ty komponenty. Co to vůbec je? Možná, my se možná bavili ještě, co vůbec je Lítačka. Co je to Lítačka? Tak, já ji nemám teda, já jsem v Plzně a já Lítačku nemám. To je škoda, protože na Lítačku se dá jednak hezky barevná, má hezký název a dá se na ní nahrát velmi výhodný roční kupon, ale Lítačka je především dopravní karta pro pražskou integrovanou dopravu a taky je to pro mě synonymum pro asi jeden z nejznámějších zatím českých vendor lockoutů. Protože navazuje vlastně na OpenCard, ne OpenCard. Dalo by se to tak říct. Tak jo, tak no. Můžeme přejít teda k tomu, z čeho se to vůbec skládá systém, tak na jednu stranu to, co vidíme my, cestující, tak jsou nějaké ty čtečky v autobusech, aspoň teda já to znám z Pardubic, ne z Prahy, tady se vždycky kupují papírové jízdenky, ale čtečky teda v autobusech. A tam teda vůbec nevím, jestli probíhá nějaká online komunikace s něčím, co je na backendu, nebo ne, nebo jestli je to offline a sehrává se to někdy potom večer. Pověs nějak technicky to nás toho jasně, přestal? Tak já řeknu ty vlastně hlavní komponenty. Jedna komponenta je vlastně ten card management systém, to vydávání těch plastových karet a to je to, co zajišťujeme my v operátorové ICT. A my se staráme o ten životní cyklus té karty, my se staráme o to, když někdo si chce zažádat o novou Lítačku, potřebuje ji reklamovat, potřebuje si koupit novou, obnovitý. A další věc vlastně jsou ty jednotlivé aplikace na té kartě, kde ta hlavní a vlastně jediná v současnosti využívaná aplikace na kartě je ten odbavovací systém v dopravním podniku, který vlastně od samého začátku řeší separátně dopravní podnik. Takže vlastně s námi jako s operátorem ICT se v ideálním případě ten zákazník setká jednou za 4 roky, a to protože karta má 4letou dobu, za kterou expiruje. Později se asi dostane možná i k tomu, jaké jsou důvody k tomu, že ta karta nemá nějakou neomezenou platnost, jsou zejména nebezpečnostní. A zbytek, vlastně ten běžný denní režim, ten nákup toho kuponu, prokazování se revizorově, to už vlastně my v OICT neřešíme, to řeší dopravní podnik. A vy jste měli dodávali tu technologii, kterou se to řeší? Nikoli, ten dopravní podnik vlastně jede v současnosti na té technologii, která mu byla dodána milnosti. Jo, tento. A ty karty, to je jako NFC, to má, můžu s ní komunikovat třeba z mobilu? Přesně tak, ta karta, když budeš mít telefon s NFCčkem, tak se dá načíst, ale ty data jsou na ní zašifrované, takže se dá z ní načíst poměrně jako omezený množství věcí, ale běží to na NFC standardu, na kterém vlastně běžej tady ty MyFair karty, běží na tom i bezkontaktní platební karty. Hmm. Takže hardwareově ta čtečka to načte, nicméně ten telefon z toho nic nevyčte. A oni jsou asi různý druhy těch MyFair karet, tam je to nějak, co se týče toho paměťového úložiště, nějak rozdělený, nebo jsou tam i třeba nějaký kryptoprostory na těchto kartách? Takhle. Ty MyFairové karty se dělají jednak podle té velikosti, kolik se na tu kartu dá nahrát, od nějakého historicky 1 kilobajtu
teď se běžně používají i 8 kilobajtový a možná i trošku víc. Běžně 8 kilobajtový. Ale v čem se liší, tak vlastně vždycky vychází ta karta nebo ten čip na té kartě v nějakých evolucích, které podporují nějakou úroveň šifrování a jsou nějakým způsobem hardwareově zabezpečený proti odposlouchávání toho, jak se tam šifruje. A je úkolem vlastně držet tu kartu na nějaký úrovni, aby právě nebyla hacknutelná, protože ty staré karty, tak ty už jsou prolomené. Ještě říkal jsi, že je šifrovaná a že tam jsou aplikace. Co to znamená jako technicky? Tam je nějaký procesor, který vykonává tu aplikaci? Nebo... Ne, představím si to jako... Ta karta je v podstatě kontejner. Kontejnerem, je to jak něco nahraný na flashce, je to opravdu... Jo, takže jenom pro čtení. Aplikace na kartě znamená, že my tam máme nějaký adresní prostor, ve kterém je nahraný něco. Jo, ale to zařízení NFC přečte kompletní obsah, jenom mu nerozumí. To NFC zařízení moje, co mám třeba v NFC telefonu, ten obsah může načíst nerozumí mu. Zařízení třeba revizorometru přečte obsah. Jo, takže tam je nějaký jako šifrovaný jako klíč, který se nesmí dostat ven. A když by se dostal ven, tak je to pluser? Teď záleží, jaký klíč by se nesmí dostat ven. Já to teda chápu tak, že tam je spíš jako symetrickou šifrou něco pohraný, ten výsledek je uložený tam, pak se načte a stejným... Může je právě symetrickou šifrou, ne asymetrickou, no, takže... No. Takže jeden... Nebo je to, takhle, jestli se můžeme bavit o tom šifrování, no, to mě tak... o nějakým tom problému té bezpečnosti, tak... Vlastně nejvýznamnější, co proběhlo i hodně médiama, tak byl to můj vlastně... Částečně můj přednášející ještě z ČVUT, Timo Kasper, který vlastně v Hamburku na konferenci ukázal způsob, jakým dokázal odposlechnout šifru, co se používala vlastně na MIFARE standard. A bylo to, vlastně už tam se používala vícenásobná DES šifra, která jako je tak jako dostatečně bezpečná, ale dala se odposlechnout tím, že ty starý druhy karet, tak šifrovali jinak nulový a jedničkový bit a byl na jiném napětí, takže byste mohli jako dalo se postranním kanálem odposlouchávat, jak to tam jde a za několik desítek hodin se dala ta karta načíst. Moc si ten člověk tomu jako nepomohl, protože když to načet, tak se dozvěděl jako třeba jaký má datum narození uložený na kartě a k těm samotným kuponům a k nějakým kopírování těch kuponů, ne-li zapsání kuponů nových, tak se vůbec nedostal, jo? Protože on se dostal sice dovnitř karty, ale tam jsou další šifrované věci a ty už jsou šifrované pomocí kryptografie nad eleptickými křivkami, která je dostatečně to už dělá to zařízení, které je dostatečně výkonný, ne ta karta. Teoreticky tenkrát bylo možný na těch kartách, který už dneska nejsou v oběhu, protože byly historicky prostě vývojově starší, tak teoreticky, hodně teoreticky, ale žádný známý případ z dopravy to není. Bylo možné tu kartu nějakým způsobem za několik desítek hodin rozklíčovat a potom tu kartu emulovat někde jinde. Jo. To znamená, mohl jsem si vytvořit svým způsobem kopii té karty. Ale tu kopii té karty jsem nemohl vytvořit znovu na kartě, ale na nějakém emulátoru. To znamená, a my tím, že v Praze nemáme turnikety, nemáme žádný místa, kde by ten člověk tu kartu přikládal, aniž by mu koukal někdo jiný pod ruku, tak ten revizor dneska stejně musí se kouknout na tu fotku, jestli tam máte, ale musí se hlavně kouknout, jestli mu přikládáte vůbec kartu. Takže revizor by bylo divný, že já mu místo karty přikládám nějaký svůj emulátor čipové karty. Takže z tohohle hlediska už tenkrát to bylo bezpečný a dneska tím, že máme jednak vyspělejší model čipu, který už tím postranním kanálem nejde tak dobře, nebo skoro vůbec nejde odposlouchávat, a navíc máme diverzifikovaný klíče na každý kartě jiný, tak jo, takže... to zabezpečení je dostačující. A teda ještě se vrátím k tomu, že já jsem úplně nepřekonal ten
začátek v tom smyslu, že já jsem teda žil, nebo měl jsem takovou představu, že to je čistě úložiště těch souborů, nebo v podstatě nějakých dat, které se pak rozšifrujou až v té vlastní čtečce. Je, což by ale nezamezovalo právě kopírování, protože člověk by se to mohlo takhle jako vyskopírovat. Replay attack, to znamená, že ty, když někde šel člověk kolem, tam někdo pípnul, já odposteknu, jak se to posílá bezdrátově a v podstatě bych to jenom přeposlal. Což teda tady takže, je, mě, ten... takže mě chybí to, ten kousek té skládačky, který... Jsem měl stejnou otázku. Jak je udělaný, aby to, ta komunikace byla pokaždý jiná a nedalo se to takhle snadno? Skopírovat. Skopírovat. No takže já nemůžu na tu jinou kartu, nemůžu zapsat, protože abych mohl na jinou kartu zapsat to, co jsem třeba vyčistil jiný karty, jo, tak bych musel znovu to podepsat a znova vytvořit... Já si představuju jako bezdrátovou SD kartu. Jasně. Který, ale když já poslouchám to, jak řeknu, karto, pošli mi první byte, tak mi pošle byty, že jo? Což je něco, co se dá hrozně dobře emulovat. Rozumím. A jak je zajištěný to šifrování? Když udělám bitovou kopii, tak aby se to nedalo, že jo, tohle to. To znamená, tam já, když vysílám tak mu musím poslat pokaždé něco náhodného. Ty neuděláš bitovou kopii na jinou tuhle plastovou kartu. Protože ty plastové karty jsou z výroby jiný. Už dostávají jiný čísla čipu a nejdou jako úplně přeformovat. Proto jsem mluvil jenom o tom emulátoru, kde si můžu vlastně nadefinovat to, jak chci. Takže teoreticky by to jako za hodně jako zvláštní, že by to bylo možné udělat ten klon. Ale jak je tam? Znamená, tam ty data jsou nějak zkombinovaný s tím, co je daný při výrobě, tak, co je neměnýho. Přesně tak. A ta kombinace je teda v tu chvíli unikátní. Ta šifra, která nám tam šifruje ten kupon a to všechno, je diverzifikovaná podle výrobního čísla toho čipu, takže ona je pro každý ten čip jiná. Ještě nerozumím jedné věci, jak se zabraňuje tomu replay attacku. To replay attack je, když řeknu, jako typický replay attack je, out, když mám na dálku ovládání, tak je tam to plovoucí číslo, který mění, aby to jako nebylo. Tím se dá ten replay attack nějakým způsobem omezit. Jak je to udělané tak tady? Asi podobně vlastně. No, pokud je zaručený to, že nejsi schopný změnit ID karty, tak... Ne, na emulátoru. Aby nestačilo si nahrát na kazeťák to vysílat ty vlny toho. Ale to se asi bude stejný jako u toho auta, že jo, prostě tam, když přikládám kartu, čtečka vyšle náhodný identifikátor, pomocí kterého on zašifruje ty data, nebo nějak jako zkombinuje, aby to vždycky bylo po každý jiný, a pošle to zpátky, teda, jestli dobře rozumím, je to tak. Tím pádem, když to pošle znova, tak on má jiný ten, ty data, jako ten úvodní klíč, nebo úvodní číslo nebo něco takového, tím pádem ty data jsou vždycky jiný. Tak a já když udělám replay, tak prostě to nebude sedět s tím, co mi vyslal ten vysílač. No a já to teda chápu jinak, protože ty jsi říkal, že, že proti té čtečce by to odolný nebylo, ale že to musí zkontrolovat ten revizor, no, že mu tam nestrkáš tu čtečku, takže proti replay attacku to úplně chráněný není proti tomu emulátoru. Ale ve chvíli... Ale vzhledem k tomu, že na těch kartách je to IDčko natvrdo prostě zapečený, a to je ten element, kterýmu se věří, protože to je prostě daný výrobní technologií, tak to stačí vlastně načíst IDčko té karty, která bude součástí nějakého jako podpisu, a pak už ty data jsi schopný verifikovat proti téhle konstantě. Že? No, ale v budoucnu, pokud třeba budou nějaké další služby, kdy třeba budu moct tou kartou si udělat denní platbu, tak už tam bych to udělal, protože by ní nebyl ten revizor, který by to kontroloval. Jako. Já udělám pípnutí a samozřejmě u revizora, ale bylo by to prostě odečteno. Jako. No. Jo. Takže jsme blízko tomu pochopení. Jasně. Já se přiznám, že naše diskuse mi přijde takový to jako, řekni mi své pocity, co si o tom myslíš, protože fakta nejsou důležitá. Já si myslím, že bychom možná mohli odlinkovat nějaký články na Wiki, který to opravdu vysvětlují. To nebyly na pocity. Aby kdo chce jít do většího detailu, aby měl jít do číslo. To je ten vtip, ne? Jak je ta soutěž, jak je AZ quiz a říká, vaše odpověď je sice správná, ale vyhrál Tom, protože křičel víc. Sice nepravdivě, ale křičel víc. Tak jo, tak... Takže máme kartu, máme ty čtečky, pak je tam asi nějaká databáze, kde je nahráno, co tam je dál teda? Pak máme databázy, kde jsou nahrány data u uživatelích. To znamená, kam my můžeme zavolat, když kartu ztratějí.
kdy se narodili, aby jsme jim na kartu mohli nahrát kupon pro juniora nebo důchodce. Hmm. Tenhle software vy jste vyvíjeli, nebo to bylo nakoupený nějaký jakoby hotový řešení? Tenhle software jsme nakoupili jako hotový řešení. A to jako OpenCard anebo Lítačka? Lítačka. Lítačka. Hmm. Takže dokonce jako jsou dva systémy pro ty, co mají ještě OpenCardu a Lítačku. Nejsou. Máme v jednom systému. Jo. Takže OpenCard už je takový dotazen na ten samý software, co máte vy? A nebo kolik ještě je OpenCard? OpenCard je teďkoň, to jsem se mohl jít připravit a vzít si ty data, ale myslím si, máme jich teďkoň... Je doba postfaktická, stačí pocit. Postfaktická doba, takže pocit z toho máme. Sorry, jako. Máme něco pod, něco okolo 700 tisíc OpenCard, možná ještě možná půl milionu máme. Já, takže to už ne, ono to není to vyložený, ono... ale Lítačky nám to dorovnávají. Vím, že celkově jezdí po Praze na čipovou kartu lehce přes milion lidí. Jo. No. A ten software teda na to vydávání karet, to je něco standardního, co je třeba i v dalších městech? Protože vím, že Hradec, Pardubice, odkud jsem já, tak tam mají taky nějaký hrozivý systém, který jako to pohání. Já teda občas přes internet, tak u toho trpí. Přesně, ve kterých městech a jak podobně, ale Moravskoslezský kraj si myslím, že se bude hodně blížit tomu, tomu, na čem vydáváme karty teď my. Hmm. A vy jste datově začali z nuly, nebo ty data vlastně o těch původních kartách byly města a vlastně potom to přichází? Jak je to vůbec s datama? Data naštěstí byly vždycky města. Údaje o těch datech, o těch uživatelích, ty jejich osobní data, tak byly vždycky města, protože vlastně město je vedený jako správce těch osobních údajů, že ty patří městu. Tak možná se vrátíme jako zpátky na začátek. Že na začátku přišel megalomanský projekt OpenCarta, která měla řešit úplně všechno. Jasně. To se nestalo a pak vlastně teda přišla byly jako problémy. Tak možná něco o tom pověz, co to bylo, protože já to znám jako nepražák z médií. Jasně. Tak něco jako víc. A trochu třeba technicky. No pak nastaly ty problémy, kdy my jsme vlastně ten původní systém na vydávání OpenCard, tak neměl zajištěnou podporu další rozvoj. A my jsme stáli vlastně někdy v polovině toho roku 2015, kdy jsem do firmy nastoupil, tak jsme stáli před tím, že máme systém, který vůbec neovládáme, tady prostě není v našich rukách. Sem tam může skolabovat, nemusí prostě fungovat, jak chceme. A máme nějaký karty v systému, které mají nějakou expiraci, kde ty karty byly v minulosti systémově prodlužovaná jejich platnost, aby se nemuseli měnit, aby se s nima nemuseli zbejt spojený nějaký další náklady s tím vydáváním toho plastu. S tím, že už nadál to bylo jako neudržitelné, protože vlastně jsme měli v systému karty, které byly třeba i 8 let starý, jo, což ta karta ona potom po těch 8 letech, tak jednak tam na ní není aktuální verze nebo nějaká jako moderní verze toho čipu, takže může být i potenciálně víc náchylná na nějaký hackerský útok, ale jako mnohem jako jednodušší věc, nebo jednodušší problém, proč je špatný mít starou kartu, je ta, že tím, jak to ten člověk vyndává z peněženky, má to různě po kapse, tak prostě se to ošoupe. Teď, když budu mluvit o Lítačce, tak ta Lítačka se prostě volítá. Vojezdí. A je potřeba, a potom vlastně třeba, hlavně v tom třeba příměstském autobuse, kde ty lidi nastupují předníma dveřma, a je potřeba, aby opravdu ty Lítačky tam lítaly a rychle ty lidi nastoupily, tak tam se to třeba povede načíst na podruhý. Takže přesně tak, že my potřebujeme vlastně opravdu i to fyzické médium jsme potřebujeme měnit a my jsme se dostali jsme se do situace, kdy jsme věděli, že za 6 měsíců nám začnou velký výměny, s tím, že největší špičku jsme měli teď koncem září 2016, kdy jsme měli vyměnit kde nám expirovalo něco přes 150 tisíc karet jenom ten jeden měsíc. S tím, že když jsme měnili karty na starém systému a měli jsme jich vyměnit třeba 25 tisíc, tak
už se nám tvořily obrovské fronty, že tam ty lidi stáli půl dne, nadávali, že nám tam chodili nám tam novináři. Bylo to z toho důvodu, že my jsme byli i licenčně omezený na to, že máme určitý počet přepážek, měli jsme nějakých jako 11 přepážek, na které jsme ty karty vydávali. Neměli a když jste chtěli víc, tak by se muselo platit dál, jako? To by se asi muselo platit, kdyby jsme se nějak jako dohodli, nebo kdyby byla ochota se dohodnout. No tak ona nebyla ochota ze strany města dávat další peníze. Ze strany MS po zaplacení asi ochota byla, ne? To bych tady... Vzhledem k počtu soudních sporů mezi bývalým dodavatelem a městem bych tady ty detaily asi nerozebíral, ale zkrátka nemohli jsme jen tak namnožit přepážky. Neměli jsme, nejenom že ten systém, jako jsme k němu neměli žádný zdrojový kódy, ve kterých se jako obejdem, jako já nemám ambici někomu lézt do zdroje, jako něco tam překódovávat, jo, ale myslím si, že jako je slušnost mít k tomu aspoň API. Jo, který jsme neměli. To znamená, my jsme nemohli nad tím systémem VD karet postavit třeba online portál pro žádosti. Jo. Takže my jsme byli odkázaní na to, že máme těch 11 přepážek, potom, že máme nějaký naše počítače na back officeu, ve kterých můžeme opisovat papírové žádosti, které od někud svezeme. A to bylo všechno. Takže my jsme vlastně museli tu lítačku i udělat kvůli tomu, aby během roku 2016 se nám nezbouřili Pražani a vlastně neobláčili nám OpenCard o hlavu kvůli tomu, že místo toho, aby pracovali někde, tak museli stát někde na frontách, ve frontách. Jo. Takže to byla vlastně největší výzva toho vlastně udělat lítačku a zvládnout vlastně ten velký nápor, který byl v loňském roce. Takže a to, jak to probíhalo? Jako? Jak to jste přišli na to, že to uděláte takhle, jak jste to udělali? Jak jsme to udělali? Tak vyvinuli jsme nový systém pro VD karet. A na něm vydáváme nové karty. Takže to je aplikace vedle, pomocí které v podstatě programujete ty karty. Je to aplikace, vlastně, která nám řídí vlastně životní cyklus té karty. Vlastně VD karet, je to vlastně nová apka. A to jste mohli použít ty staré terminály, co byly k OpenCardě? On to byl hodně, spíš než technický oříšek, to byl právní oříšek. A vlastně zlomek času, co jsme nad tím strávili, tak jsme strávili tím samotným technickým návrhem. Zbytek bylo, že jsme řešili, jako znalecký posudky, jestli je to v pořádku, a právní posudky, které jsou v pořádku. Který teď, tady ty právní posudky, my teď používáme jako důkazní materiál v těch soudních sporech, který se vedou s Prahou a některých je jako účastník, operátor. A stát se nebudete zlobit, když dál se vlastně o tady tom asi moc bavit nemůžeme, protože tady to je ještě, nerad bych, aby potom tady ten příjemný sezení u vás tady v Katarnenku bylo přílohou nějakého soudního spisu. Konečně my jsme byli oficiálně. Ještě teda, jako možná zpátky teda k tomu, vy jste teda něco programovali, nebo jste něco koupili, nebo jak tohle to je? My jsme koupili to jádro a na vydávání karet a tím, že máme k jádru API, tak dost věcí jsme mohli buď programovat úplně sami interníma silama, nebo třeba web jsme, protože jsme potřebovali jsme web rychle, tak jsme ho řešili dodavatelsky úplně jakoby s jinou firmou, se startupem, který nám vlastně udělal web na výdej těch karet. A kolik to celý stálo? Kolik to celý stálo, jsou to jednotky milionů korun. Co se týče toho systému, vlastně potom se ještě řeší, kolik stojí jako lítačka jako taková, kde se do toho jako započítává i jako všechno, vlastně včetně kafe, co máme v kancelářích a tak. A to zase reportujeme magistra, dá se to vyzjistit vlastně ty celkový náklady na chod toho kartového centra. Mm-hmm. Jaký tam byly pro vás ty největší výzvy? Tam byl nějaký asi dost šílený deadline, ne? Jasně, ten deadline byl dost šílený deadline a deadline, co se nedá posunout. Jo, protože
já jsem zvyklý, když se dělá na nějakým jiným projektu, tak tam ten deadline je většinou o tom, že ten zákazník to chce mít rychle z nějakého svého důvodu obchodního. Tady jsme měli jasný deadline a to, že my víme přesně, kdy kolik těch karet skončí platnost a kdy nám ty lidi přijdou na ty přepážky. Takže, na poslední chvíli. Takže my jsme měli, takže my jsme měli jasný deadline, kdy se nahrnou návaly lidí a měli jsme jasný zadání nebo jasný úkol pro nás udělat všechno pro to, aby ty lidi nepřišli. Aby jsme ty lidi odklonili od nějakého fyzického kontaktu s náma, protože my bychom nebyli schopní ty jako desítky tisíc lidí měsíčně, který ještě tím, že vlastně ty karty končily vždycky k poslednímu dní měsíci, tak ono vám to jako nechodí rozprostředně a chodí vám to vždycky ten poslední týden. Jo, což je současně s těma, který si ty karty kupují, aby mohli další měsíc a když to prodlužují, takže to je všechno v jeden den. Tak. To je ale blbě navržený. Teď už lítačka už to má jinak a lítačku, když si pořídíš, tak tam je, že platí od dneška 4 roky. To znamená, my tu špičku, samozřejmě oni těch lidí chodí. No, oni furt chodí, jako ta špička tam je furt, jako. Ale aspoň tam by to chtělo 4 roky plus náhodný číslo od 0 do 30. Nějak to a prostě normálně jako rovnoměrný rozložení. Jako ale oni naštěstí nechodí v ten jeden den, nebo v ten jeden den jim to nestíháme vyrobit, takže se ta špička trošku jako trošičku se a teda, takže vy ty karty vyrobíte, pošlete jim to poštou, nebo si to vyzvedá? To už jsou trochu technické detaily, to je. Jasně, takhle. To, co se nám povedlo, co je asi jako nejlepší jako zářez na tom celém, že jsme konečně dokázali poprvé udělat nějaký smysluplný onlineový objednávkový systém pro ty karty. Mětě rok 2017. Jak jinak? Ale státní správa. Já vím, jo. Já posílám některé přiznání. Tak, ale takže v ideálním případě ten člověk vytáhl svoji starou open kartu, její číslo se svým datem narození nabouchal k nám do webu, ono mu to řeklo, ha, tvoje karta za měsíc jí vyprší platnost, tady se objednej za ní lítačku. On kliknul, chci objednat lítačku a my jsme měli teda jako v obchodních podmínkách máme lhůtu 30 dnů, ale obvykle to do nějakých jako do jednoho týdne člověk doma má vyměněnou funkční lítačku, se kterou může jezdit. A poštou teda to chodí. A buď můžou chodit poštou, nebo můžou chodit na ty přepážky s tím, že vlastně my jsme i upravili tu politiku těch poplatků. Jsme si jednoduše spočítali, že to, když vezmeme obálku, do ní zabalíme, kdo toho pošlem to, tak je to levnější, než když musíme pronajmout další prostor, který budeme vytápět, na který budeme najímat další lidi, co ty karty budou vycházet. Takže vlastně, si dají to kafe? Co si tak. Takže vlastně nejlevnější varianta, která vlastně i byla vlastně zadarmo, ta výměna, tak je nechat si to poslat domů poštou. A tím se nám povedlo 2/3 lidí odbavit online, že jsme ani nemuseli čekat někde ve frontách. A to jako někdo jak obálkuje, anebo to je jako strojem? Stroje. A to jako jsou firmy, které jako jenom pošlete, že to chcete, nebo to máte vy ten stroj, který to jako... Ne, to je tady to... Ty stroje jsou jako drahý a jsou to firmy, nebo ta firma, kterou má vysoutěžený, mělo už jako hlavní město právě předtím, teď to máme my, tak je to firma, která kromě lítaček takhle do těch obálek balí i bankovní karty různých bank a posílá. Jo, takže to je všechno. Takže... A oni to tady i programujou? Ne. Tady ta firma, co skutečně dělá jenom to, že vyrábí ty karty, obálkuje a posílá. No a jak se na ně dostane ten software? Software na ty karty? No, jako to, že to je ta, když to oni jenom vyrábějí a posílají, to oni tam přece musí nahrát, ne? No to oni to tam nahrajou, ale jako neprogramujou, to je rozdílný dodavatel kartovního řešení a ten dodavatel... Jo, takže vy jim pošlete jenom ten 8-kilobajtový text, no, který se tam, já, jo, ten já, image a oni tam prostě, tak asi... Tak to říct. My prostě posíláme tohle nahrají na karty a pošle je tam těm lidem, takže jako tak. Jo. A oni vám musí dát teda nějaký to IDčko do ty karty, vy to podle toho IDčka zašifrujete a oni to na tu správnou kartu vrazí, anebo oni to vyrábí a vy už říkáte to IDčko, který tam rovnou vytisknou vnitř jako vypálí. Jo, nebo to, že tam jsme se bavili o tom, že tam je nějaký to specifický IDčko pro každou tu karty. To ID je podle mě daný jakoby na čipu přímo od výrobce. No to jo, jenom že to ty šifrovaný data sálisí na tom, co tam je. Ne, samozřejmě je to firma, která má
vysoký stupeň zabezpečení podle PCI DSS a jako, jak vyrábějí ty bankovní karty, takže tady ta firma ví, jak to tam má šifrovat. Jo, takže oni mají tu znalost toho. Oni mají ty klíče, oni nemají přímo jako znalost, že by to asi mohli jako replikovat, tak no. Vlastně nebudou mají ten software. Ale mají to. Čím? Mají ten, to tajný heslo, ten klíč, no. Kterým se generuje klíč. To je pěkný, to ne. Možná, jestli teda ještě tě nenapadají nějaký jako další špeky, který jste tam narazili při té implementaci, tak bychom mohli načetnout hackování, jestli vás no, to jsem zrovna chtěl, mě by zajímalo, kdo to zneužil, jak to zneužili, jaký máte s tím zkušenosti. No, normálně vím, že studenti si s tím vždycky hráli. Tak to já si bohužel, bohužel hrálo se s tím hodně lidí, ale nemáme jediný známý případ, že by někdo zneužil ve smyslu toho, že by skutečně více lidí jezdilo na, že by si nějakým způsobem ty karty klonovali nebo nedej už, že by upravovali ty údaje o tom kuponu, takže by si ho prodloužili na století a tak. Zjistili byste to, jakýma mechanismama tohle zkoušíte detekovat? Tohle nezjistili a proto není jediný případ. Mně přijde vždycky nejlepší, jako kupte si zařízení za stovky tisíc, abyste ušetřili kupon za 200 korun. To je GPS, nebo co to je geocaching, že jo? To je, kdy pomocí zařízení za miliardy dolarů se hledají věci v krabičce za pár dolarů. To je geocaching. Ne, dopravní, tohle se řeší dopravní podnik, vlastně ty úniky těch tržeb. Teoreticky, pokud jsou ty data, tak ono by se to dalo podle místa, času, poměrně, algoritmus běží. Tak ono hlavně, když oni přece kontrolují tou čtečkou ten obsah, tak se to ověřuje v určité databázi, takže by museli hacknout tu databázi ještě, jestli to dobře rozumím. No to by mě zajímalo, jestli to je další věc, jestli to vlastně je teda online. Jsme se ještě nebavili o současné architektuře systému. Mm-hmm. No. A to je tak, že v současnosti máme card-centric architekturu, to znamená, že ty data jsou jednak teda uložený v nějaký databázy těch kuponů, ale ty data vlastně jsou zejména uložené na té kartě. To znamená, že když tě potká revizor metru, tak on není online. Protože jako, jo, není online. Není jo. Prostě. Ale dozvíte se to potom třeba o tom jako zpětně? Jasně. Žurnálu. On není online, to znamená on to, aby zjistil, jestli ten člověk je... Jestli jede na černo nebo ne, tak to zjistí přímo z té karty. Jasně. Nicméně on se každý den synchronizuje, nahrává mu nějaký blacklisty karet, které třeba byly zcizený, ztracený. Nebo mezi sebou, v rámci toho dopravního podniku, on si vlastně nahrává si blacklisty. Takže on vlastně cashuje něco, co je uložené. Takže v tu chvíli by ten ho pustil, ten revizor. Ano. Ale zpětně by se zjistil, že to je podvod a zablokovala by se mu ta karta, pokud by ji jenom zmodifikoval. Ale teď se bavíme hodně jako fakt na teoretický úrovni, že se to jako fakt jako neděje, protože to je zašifrované dobře. Jak víte, že to funguje? Co jak víme, že funguje? No, že... To je takový to jako, že jo, zkoušeli jste obnovit data ze zálohy? Opravdu se to zkoušeli? Jak víte, že to ověření funguje, když... Mimochodem na tohle téma je dneska úplně výborná událost na, jestli znáš GitLab? No. GitLab, tak oni mají vlastně hostovanou službu s gitovýma repozitářama, řeší issue tracker a tak dále. No a dneska v podstatě celý den řešili, že omylem smázli data na produkčním serveru, 300 GB dat. A měli sice 5 způsobů zálohování, ale jak se zjistilo, tak ani jeden z nich neumožňoval to prostě obnovit bez ztráty kytičky. Takže dneska to řešili celou tu oblast. Zálohujete, ano, zálohujeme, umíte to obnovit? No ne, ono to není takhle, ano, umíme. Když jste to naposled zkoušeli, to je právě to, jako ne jestli umíte, když jste to zkoušeli, jako. Obnovit, ano. Když to je takový, tak jsme vždycky zálohovali, ale fakt to zkusit reálně testovacím provozu obnovit tak, aby jsme byli to schopni jako vyzkoušet, že to funguje. Tak a teď jsme to zamluvili, a teď se zopakuj tu otázku. Ta moje otázka byla, když se to ještě nikdy nestalo, jak můžete vědět, že se to nestalo, že to funguje celý ten systém. To je teda trošku taková filozofická. Počkej, já jsem ji úplně nepochopil. No jde o to, že pokud se nikdy nestalo, že by nějaký revizor snímnul kartu, která by neodpovídala v té databázi. Jasně. Tak moje otázka byla, jestli to funguje. No jasně, něco jako Chaos Monkey, jestli máte nějaké testovací... Jestli máte prostě testovací karty, které chodíte a zkoušíte.
a jestli to tím systémem se správně zadetekuje. To je dobrá otázka. Je čas si vyrobit podvodnou kartu. Jako jediný, jako opravdu jediný známý případ, který byl i publikovaný, je ten Timo Kasper. No, a je to na stará generace karet, která už jako teď jako takovýhle karty už nemáme teď. A navíc to jeho hackování nevedlo k tomu, že by se dalo nějak jako jezdit zadarmo. No. takže jako hacknul jsem to, ale tak... Takže jako jo, furt nejjednodušší cesta je prostě padělat ty jízdenky papírem. Tak. Protože ta revizor to zase nekontroluje. Dobrý, takže to jsme to... Já ještě bych měl jeden dotaz. Ty přístroje, které jsou v autobusech, o kterých se člověk jakoby pípne, jestli funguje to v Praze tady na pípání? Ne. To asi není, to je jenom v Plzni. Protože je... no, my to máme v Pardubicích taky. A tam jsem si právě říkal, že oni budou jakoby nějaký semi online, že ve chvíli, kdy zajedou do depa, tak se sincnou, protože některé věci tam fungují třeba do druhého dne, až mávneš kartou. Třeba nabiješ tam peníze a ty tam jako nejsou fyzicky na té kartě, dokovat si poprvé jiné nepopneš. Takže tam jsou nějaké sehrávky. No, to tady pokolám, a to tady zatím není. A to, když... a to je otázka, co bude vlastně do budoucna? Co bude do budoucna? Do budoucna... A kdy budou moct používat místo toho platební karty? Tak. Já se teď nevěnuju ničemu jinému, než co bude do budoucna, než vlastně vývoje nějakého nového multikanálového odvolacího systému. A to je to, že my se nechceme omezit jenom na tu jednu proprietární lítačku, ale pustit cestující, aby si přinesli nějaké svoje zařízení, které teda my do toho pustíme. Telefon. A mohli se s ním odbavit. A první věc, kterou bychom chtěli spustit, jsou bankovní karty ve všech jejich podobách. To znamená bankovní kartu, tu plastovou bezkontaktní, co máme, ale i bankovní kartu emulovanou v mobilním telefonu, jo, ať už je to Pay, nebo Apple Pay, nebo Apple Pay, nebo Android Pay, Samsung Pay, že? A nebo platební kartu ve formě takových těch různých náramků, těch různých wearables a... To je věc. Bylo dobrý, já vždycky levím drobný, abych si koupil... Jakým způsobem k tomu přistupujete? Protože tam předpokládám, že vás nepustí dovnitř do paměťového prostoru, že jo? Přesně tak. Tady vlastně přichází to, co je vlastně přirozený vývoj toho systému, a to přechod z té offlineové architektury, kdy máme všechno na kartě, do onlineové architektury. A chytat se pouze toho IDčka, který je... Že já sebou nosím identifikátor, jo? A všechno je uložené na serveru s tím, že máme autobusy, metra, vlaky, kde není moc signál, takže tam vlastně využít toho, že prostě cashovat ten nějaký whitelist nebo nějaký seznam prostě kuponu do toho jeho zařízení, aby on vlastně online systém, kdy ty jednotlivé zařízení nemusí v danou chvíli být online. Jo, já to říkám online na nic, protože a offline není chyba, protože to je prostě problém. Jako no, takže byste to synchronizovali do těch zařízení. Tak. Tím pádem já to tam pípnu a tak. To bylo dobrý, no. A kde to bude? Tohle, když se všechno dobře podaří, tak v nějaká první fáze, kdy já si budu moct na tu bankovní kartu, budu moct říct, kupuju si roční kupon a ten roční kupon bude tady na té kartě, tak tohle by se mohlo stihnout ještě během roku 2018. Takže za rok. A pak jsou další etapy, kdy... škoda, že nejste ani jeden z Ostravy, protože tam jsou v Čechách vlastně nejdál teď. Tam jsou Ostrava je takový malý Londýn, kde tam funguje už tap-in, tap-out systém, což znamená, že já mám tu... A teď se nebavíme o těch jízdenkách na celý rok, to prostě tam se nic nemění. Celý rok znamená, mám to koupený, mám to v peněžence, jezdím, čekám, už mě chytí revizor. Ale tady se hovíme o jednorázový jízdy, to mě kde vlastně problém dneska občasného cestujícího v Praze, takovýho toho, nevím, bydlím v Berouně, já jsem živnostník, většinu klientů mám tam, ale mám některý i v Praze, mám tady většinu úřadů, tak je, že já jako jsem trošku zmatený z toho systému tady, já přijedu, zaparkuju někde na tom P+R parkovišti, jdu do toho metra, kde naštěstí v tom metru ještě mám to štěstí, že tam ten automat té jízdenky je. A jako
ten automat má na sobě asi jako 30 tlačítek, že jo, kde ještě, no to, kde ještě každý to tlačítko má vlastně jako dvou funkci na tu zlevněnou, takže vlastně no. ještě to násobíme. Takže ten člověk vlastně přijdeš k tomu automatu a tak mám tady jako asi 1000 různých pásem v tom, což jako jo, máme prostě nějaký tarifní systém. A stihnu já se jako za 90 minut z toho úřadu vrátit zpátky, aby jsem si koupil jenom tu jednu jízdenku, nebo si teď koupím tu jízdenku, tu kratší, protože vím, že se nestihnu vrátit a pak tam někde budu hledat ten automat, abych si koupil jízdenku zase zpátky. A nezavoláme mezi tím někdo, jako, jestli náhodou nejsem v Praze, nechci jít na kafe a budu si muset koupit další jízdenku. To já vždycky říkám, mám si koupit celodenní, nebo 30-minutovou, nebo 90-minutovou? No, a tam je problém toho, že tady ty úvahy hodně často vyústí v to, že si jako řeknu, hele kafe, jo, jdem radši. Jo. A najdu si radši to parkovací místo někde blízko centra úplně, jo, a pak tam někde, jo, to, a to je problém tady to, jo, vlastně ten, no. Praha má problém s těma autama a to, co zavedla Ostrava, je systém, kdy já přijdu do dopravního prostředku, vezmu svoji bankovní kartu, přiložím ji, pak ji přiložím dalším a prostě chodím a přikládám. No a za ten den mi to, během toho dne mi to nic nestrhává, jenom se provede autorizace, že ta karta není někde kradená a tak. A v noci, na konci vlastně toho pracovního dne, se mi ty jízdy zúčtujou. A zúčtujou se mi tak, že mi to spočítá to optimální nejlevnější jízdní. To je dobrý. To chci. A musíš mít ale předplacínu, musíš tam být zemi. Přímo z té platebky se to stáhne. Se to strhne. No, protože tam je to IDčko té karty, takže si to dá. To je dobrý, jo. To mají v Ostravě, jo? Nebo to mají v Ostravě a ještě tam mají takovou jako výbornou věc, která je jako skvěle jako psychologická a to je právě to jako to zastřešení, ten capping toho jízdního. A to znamená, že já když budu pípat hodně, tak on řekne, hele, tak už jako tady jako nám napípal tolik, že jako tak tam máš denní jízdenku a další jízdy neúčtujeme. To znamená, Je to uživatelské hlediska skvělá věc. Ale ještě tohle mi to tam, ale potřebuji online, to má každý ten terminál, pak musí být online připojený. Každý terminál, který vlastně umí bankovní kartu, tak je dneska jo. Online. A jak to budete řešit? Jako v tunelu to asi není, ale v tom autobuse? V tom autobuse, když autobus vyjede někam pryč, tak vlastně tam podle pravidel těch kartových asociací Visa Mastercard, tak tam neprobíhá klasická retailová transakce, která trvá nějakou dobu, ale vlastně v tom jako dopravním odbavení to vlastně to funguje tak, že já přeložím, pípne mi to, že karta byla přijata a on si to zpropaguje s tím back officem nebo takže se si to třeba až večer jako, nebo ne večer, tak většinou je to řádu minut, kdy se to objeví na nějakém signálu nebo něco. Takže třeba mobilním budete mít jako. Jo, jasně. A v metru vlastně asi je všude. Ještě mi zajímalo, když tam třeba ten bude stát tento v metru, to tam budete kopat optický, jako zjednodušený optický kabel, nebo taky bude bezdrátový. Je tam edge, že to by skoro mohlo stačit. Jako. To by klidně mohlo stačit, jakoby, ale je to opravdu ve fázi nějakého konceptu, ze kterým my pracujeme dál. Je možný, že nám jako někdo řekne, že zařízne, že to Praha jako nechce to mít, jo? Ale je to určitě věc, která je pro ty cestující hodně přínosná. A já vím, že ten Londýn je hodně jiný, jo? Tam mají to poslední, ale já jsem vlastně minulý týden jsem se vrátil z konference o transport ticketingu v Londýně a bylo to super, vlastně z toho mýho uživatelského hlediska, kdy já jsem přijel do Londýna, jediný co, tak jsem měl svoji bankovní kartu. A já třeba vůbec jako nevím, jako jaký má v Londýně tarif, jako kolik je tam třeba zón v tom městě, kolik to jízdní stojí, už vím, protože mi přišlo vyúčtování, ale vůbec třeba nevím, jako kde tam mají umístěný ty automaty na jízdenky, jak se ovládají, mě to jako nezajímá. Já jsem prostě přišel rovnou do metra a jenom jsem... A to na té kartě je napsáno, že to vlastní dítě, jako třeba do 15 let, je tam jako věk toho člověka? Na bankovní kartě? Hmm. Na bankovní kartě věk člověka napsaný není. Ale ne, vím, třeba že, jako vím, poloviční že... dětský třeba, jako jo? Poloviční dětský, tak to se řeší tak, že vlastně já tu kartu, když jim, v tom Londýně, přijel jsem do Londýna a byl jsem opravdu neregistrovaný, a nikde jsem se neregistroval, jsem si to odjezdil, já jsem pryč, tak to možný je a oni mi dají takový to prostě jízdní bez slevy. V okamžiku, kdy chceš slevu, tak nám přijď o sobě něco nejdřív říct, jo, a my ti pak slevu dáme.
A ještě... Tam ještě problém v tom, že třeba u nás v Čechách, myslím, nedostaneš kreditku do 9 let dítěta, mám ten dojem. Tam jo, jasně, nějaký... ale tak proto vlastně... Fakt nedostanu? No, nebo od 8 let už jim vydávají, jako fakt, ty dětský, což je jako docela jako mladý, malý tak vydávají. Ale, no na druhou ale... stranu, moje děti měly už od 6 let, jako jasně. Karty na MHDčko, protože jasně, potřebuješ, ale, jakmile... Ale z toho důvodu je ten systém multikanálový, jako zase, když my jako nemůžeme udělat to, že bychom tlačili jenom tu bankovní kartu, protože hodně lidí to i z nějakého jako... Bojí se toho. Jo, když já budu člověk, který prostě doma spí v alobalový čepici, tak tu bankovní kartu nebudu chtít ukazovat revizorovi a nebudu ji chtít nikde přikládat. On myslí, že máme prachy z toho. Takže i z tady toho důvodu je potřeba zachovat i ty jiný kanály a není to jenom důvod toho, že někdo je paranoidní, ale i důvodu toho, že někdo ty karty, kartu jako nemá a my ho jako nemůžeme ani nechceme nutit, aby si ji pořizoval. Byl jednou na jedné přednášce, tam jsem přednášel a tam byl člověk, co neměl bankovní účet. Jo, to. Jo, jako, je to. Ještě by mě zajímala jedna věc a to je ten hardware těch čteček nebo validátorů. Ten jako umí dostatečně i pro ty karty, to znamená, stačí vyměnit software, anebo musíte měnit i ty bedny? Nebo teda aspoň hardware? No, je to hodně různorodý. To, co jezdí v těch autobusech v regionech, tak ty nový zařízení už jsou hardwarově připravený, protože i ty dopravci sami vědí, že ten trend půjde tady tím směrem. Jasně, takže a i sami třeba používají, teď mají čtečku bankovních karet, protože ji používají jenom jako platební nástroj pro obyčejnou papírovou jízdenku. Takže ty už jsou na tom dobře a ty starý, kteří to nyní neumějí, tak už ty zařízení mají jako na konci své životnosti, takže budou měnit, takže... Kolik stojí takovýhle terminál? Řáduje. 10 000, jako takhle, to není jenom ta malá krabička, která je u toho řidiče, ono je to vlastně celý ten palubák toho počítače, toho autobusu třeba, takže ale stojí to 10 000 Kč a to není úplně jako na mě, to je spíš jako na dobrá. Takže je to jako propojený s těma informacemi, jako kde jsem a takovýhle věci. Ale já možná budu zlej, ta diskuze je strašně zajímavá, ale přece jenom už uběhlo poměrně dost času, tak já bych to vedl ke konci. Tak možná nějaký závěrečný slova, vždycky, když tady máme lidi z IT firm, tak dáváme prostor třeba, pokud někoho hledáte do firmy, nebo tak si udělat nějaký promo, nebo jakýkoliv jiný, tak využij své chvilky. Dobře, tak využiju svoji chvilky a pokud se teď dívá někdo, kdo by chtěl pracovat na zajímavých projektech, na projektech úzce spojených s dopravou a s moderním odbavováním cestujících, kdy my teď v Praze připravujeme skutečně jako jeden z nejmodernějších odbavovacích systémů, nejen v Čechách, ale i v Evropě, takže možná i na světě, tak budeme rádi, když nám třeba zašleš CVčko, anebo odpovíš někdy na nějaký inzerát, co budeme krátké budoucnosti vypisovat. A hledáte pozice spíš IT teda programátoři nebo jaký specializace? Hledáme vývojáře. Vývojáře. A ještě v jakém jazyce nebo nějaký detaily o tom? Tak záleží na jaký různý věci. My kromě vlastně toho dopravního odbavování, tak řešíme i další projekty pro magistráty, řešíme třeba, děláme mobilní aplikace i nějaký webové apky, to znamená, a přejímáme nějaký projekty třeba, co jsou z magistrátu. Takže my, když vidíme něco nového, tak se snažíme dělat to na nějakých jako modernějších javascriptových frameworkcích, ale zároveň ten náš jako vývojář se nesmí štítit toho, že dostane na zprávu něco třeba napsaný PHPku. Mm-hmm. Takže tak. PHPku je ještě docela dobrý. Umím si představit horší věci. Jak se jmenuje ten systém, co je na ministerstvu financí a řídí vlastně všechny finance, je ještě dosovskej? Adidas? Mně se třeba, jako já musím říct, za mě líbí jako ten způsob, jakým přistupujete k IT, jak jste prostě to, co byl OpenCard, hrozný projekt, a že vlastně jste k tomu přišli a udělali jste to jako tak, jak má IT fungovat, prostě, že na to někdo přemýšlel a prostě jste to udělali za zlomek ceny, aby to prostě bylo super, jo? Takže já doufám, že bude to takhle fungovat dál
a že ty politické tlaky, že vás v tom nezmění a že to prostě bude tak super jako dotečka. No. Tak držím palce. To děkuju a taky doufám. Myslím si, že vypadá to slibně, tak snad. Tak uvidíme. Tak jo? Tak jo? Tak díky. Co si představuji jako smart parkování, že jo? Tak smart parkování je takový parkování, kdy mně to v nějaký parkovací aplikaci řekne, hele, radši do toho centrálně nejezdí, protože tam teď nezaparkuješ. A nebo mi to tam navede, kde to... A nebo mi to naopak řekne, tak hele, zaparkuj tady. Jo, že si řekl, tady chci parkovat. Jo. Já vím, že třeba můj brácha kdysi pracoval pro jednu firmu, která dělala jako systém pro popelářský auta. Mm-hmm. A to jako bylo docela vymakaný. Oni normálně měřili, co to auto... Jako jak je plný, takže oni dělali statistiky v podstatě, jo, která ulice jak naplnila. Aby nejezdil s plným autem do kopce třeba moc, aby moc nežral. To nevím, jako ne, to ne, ale spíš nebo to, že oni věděli, jako oni v podstatě byli schopní, nechci říct jako úplně každou popelnici, jak je plná, jak byla plná, ale byli schopní, jako když prostě věděli, kde, jak to auto stěžklo, v jakých místech a dokázali to jako napříč časem určovat a měli jako statistiky. Mm-hmm. Navíc to mělo prostě GPS souřadnice a oni jako pak dokázali, oni takhle jako jezdili a oni pak dokázali dělat jako analýzu toho a optimalizovali, aby je vždycky plně naplnili a nejezdili moc velký vzdálenosti a rozdělili to město na ty výběrové místa a že on pak jel prostě a říkal mu to teď odboč doprava, protože měl jako ten rajon, který objíždí. A to mi přišlo jako docela hrozně jako zajímavý téma, ale tam to jako není tak, že by byla chytrá popelnice, tam bylo chytrý popelářský auto. Ale to mám pocit, že tady v Praze dokonce je tohle, to co říkám. To by tady mělo být, no. Asi jen pak by tady měly být ty chytrý popelnice s tím jako lisem odpadků, což jako může. A to je to v zemi, ne? To je, i to může být jako nad zemí, ale ta varianta jsou různý, což jako je to takový, jako dává to smysl v nějakých místech, kde buď tam to popelářské auto musí jezdit pořád a tak, aby nejezdilo furt úplně přeplněný, anebo naopak na místech, kde tolik se ty popelnice neplnějí, že jako a kudy ono jako tak často nejezdí. Jako, a ta, ale jako tohle to jsou opravdu nějaký malý pilotní projekty, který vlastně dáváme ven a tohle není to gro toho Smart City. Gro toho Smart City je, že budeme mít datovou platformu, do které budeme shromažďovat data opravdu jako odevšať a pak nad nima něco dělat. Ideálně, aby ty data byly otevřený jako světu a mohli jsme buď vývojáři na to mohli jako vyšívat sami od sebe, anebo my, nebo vlastně magistrát, nebo někdo mohl nad tím pořádat nějaký hackathon s nějakým konkrétním zadáním. A tohle, když se povede, když budeme mít ten silný datový background, který teď nemáme, a povede se nám nad tím udělat nějaká apka, tohle je jako to Smart City, jo? Když to řeknu zjednodušeně, tak je to otevřený IDOS konečně. Jako Přesně, jo. Třeba a ten ještě není otevřený, že ne? Nebo už je? Není. No to je víc než otevřený IDOS, je dost těžší. Já jsem chtěl říct, že to je jedno... Třeba i statistiky jako průjezdů... Tohle je třeba ten skvělou věc, že on má opravdu všechno jako otevřený. Jo. To znamená, včetně jednak jízdní řády, ale i aktuální polohy vozů. To znamená, že já teď, když bych v Londýně jako programoval nějakou apku, tak můžu udělat takový IDOS, který prostě mě každý den do té práce poveze tou tramvají přes Národku, ale prostě pak mi řekne, hele, dneska jako přes tu Národku nejezdí, protože teď tam těch tramvají stojí 10 za sebou, tak vem tu jako delší trasu. Jo, a tohle je to chytrý město. Jo? Mně napadá mobilní aplikace Doběhnu tramvaj. Už se rádi nesmáš běžet, to už nedáš.